první dílu s teda u čtvrtý, ne, druhého dílu. Je to z takový jedné hry. Je to z takovýhle hry. Někdo ji zná, někdo ne, celé. Tak dáme plus 10. Tak, nečítej. Počkat. Tak. Vladek. Tak. Lidi, dáme si tam, počkej, vy to asi neslyšíte, nebo jo? Sakra. Tak. Reklama. Tak. Sakra, je teď docela těžký, jako. Těžký. Ne, paní Volovičová,
Vypadá to, že odsud svoje břicho ponesl uňavý hasič, co zachraňuje dítě. Ale prosím tě, taková rukla sklenice s hnědou vodou. Dej si dezert. Dáš, nebych neměl, ale bylo by fajn dát si kůček a poslouchat o tom, co všechno už vám za ta léta odoperovali. Nevěděl jsem, že je možné mít cestu v cestě. Doktor mi říká, že byli jako paní Volovičová. Stalo se něco? Toho ty nevšímej. Radši bědu, když jsem osamělá a nemám pro co žít. Já tady zůstanu. Na kus dezertu. Skvělý. Máš rád čokoládový koláč? Jistě. Upeč ho. Takže jedna stará figurka pana Mixes klika. Leonardova. Dětská hračka. Dále jeden fejzer ze Star Treku nové generace. Leonardův. Dětská hračka. Leo. Taky to jeden spíratelský meč dlouhý dráv ze hry o trůny. Ten jsme si spolu koupili na půl. To je trochu eticky problematické. Nechám si to. Dětská hračka. Dále jeden fejzer ze Star Treku nové generace. Leonardův. Dětská hračka. Taky tu jeden spíratelský meč dlouhý dráv ze hry o trůny. Teď jsme si spolu koupili na půl. To je trochu eticky problematické. Nechám si to. No a jaké máš teď plány do budoucna? Nejsem nikdo cizí, jsme intelektuálně na stejné výše, jsem ochotná vozit tě po městě a tvé osobnostní výstřelky, které ostatní shledávají pohodlivými až odpudivými, mi přijdou krásné. Co ty na to? Řekni mi jediný důvod, proč to není fantastický nápad. Vidíš? Žádný není. Matku, jestli je Leonard u pokoj dost velký na mé vodní ručku. Kamolonate. Co chceš? Ahoj, kamolonate. Představ si, právě jsem ty mluvil s nimi a uvědomil jsem si jedno, že ta naše rozmíška mezi námi dvěma je mnoho pověku drobnic. Neříkej. Všechno je odpuštěno, tak už se vrátím. Uvařím ti sojovou horkou čokoládu a pak ti představím své nové, lehkovážné koupelnové prahy. Řekni k věci, Šarny. Dobrá, Amy se rozhodla, že se ke mně nastěhuje, takže se musíš vrátit domů, ten rošťáku jeden. Máš tam spoustu děl. Ahoj, co se děje? Poslouchej, Šarny chce najednou zpátky, protože se k němu chce nastěhovat Amy. Vážně? Zajímavý. No, když pozděkáno, nikam se vracet nebudu. Penny a já jsme moc šťastní, že vidíme spolu, vidíte? Jakoby ani štěstí nemohlo odejít z bytu. No, tak neprosím. Víš, že by se náš vztah s Amy posunul na intimní úroveň, na kterou není správně. Ano, to je vážná věc. Neznamená to, že už vám na tom druhu nezáleží, znamená to, že je to na vás
svých pocitech říct. Možná neví, jak to říct, aby nezranil její city. City? Jsem tam hippie, nebo ty. Ježiš, kež bych mohl říct ne. Tak jo, ještě jednou dík za pomoc. Neměli bychom ho zachránit? Pozdě, přejdem se na jeho bánicva. Tady jsi. Vyzvedla jsem Čínu tak, jak udávala. Kuře kukval. Hnědá výše nebílá. Drahošti se skoro zbíla. Nebojíš se třeba, že když spolu budeme takhle bydlet, vytratí se z našeho vztahu kousek. Ještě dobro, už tak. A koukni na tohle. Dovolila jsem si zapsat tvůj vzkaz na záznamu pro nás.
použila jsem slang, aby to znělo drsně a nikdo se nám sem nevloupal. Tím zkazem to. No počkejte si, udělala jsem všechno tak, jak to máš rád. Co? Tak co tam teda sakra je? Šarpy jsme spolu už přes dva roky, já jsem s tomu měla svatou trpělivost. Sledovala jsem před rohle vesmírné filmy. Podepsala jsem tu příšernou dohodu a nedávám se snáty, protože si řekl, že mám slizkou pusu. Jsem nejlepší přítel, některou, kdy budeš mít. Řekni mi jediný důvod, proč bych tady nemohla bydlet. Za to můžeme. Cože? Nechceš věc Ronaldo, takže chce, aby se vrátil sem. Ona je hrát naší zahradě. Pardon. Jsi zbavěc. No, jisté důkazy to teď potvrzuje. Pojď, Amy, dáme si víno a pokecáme o tom, jak jsou naši kluci pitomí. Když to šadne, asi se nastěhuju k tobě. To bude nejprve naše video všechno a asi dejte lajky a komentáře, prosím, tak mi nic zakoní, čau.